Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 6, prázdný čtverec, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej, napiš a vymaluj. Utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Máma kupuje bonbon a banán. Co by mě tak mohlo zajímat? No mě určitě zajímá, kolik maminka zaplatila za ten celý nákup. Jdeme do toho. Bonbon, podívám se do obchodu. Bonbon stojí jednu korunu s názorním jedním prázdným kolečkem. Ještě kupuje banán, banán, banán za tři koruny. Tři plná kolečka. Jiný nákup, jiné zboží, jiná kolečka. Tak mám znázorněno jedno prázdné a tři plná, a jdeme tvořit příklad. Jedno prázdné, jedna, a k tomu A, tři plná, jedna a tři, a to se rovná dohromady čtyři. Takže maminka za celý nákup zaplatila čtyři koruny. A jdeme se podívat do peněženek, jak bychom to mohli zaplatit. Tak, v první peněžence jsou samé jedno koruny, tak zaplatím čtyři koruny. Jeden, dva, tři, čtyři. Zaplaceno, hotovo. Druhá peněženka. Jú, tady už nejsou samé jedno koruny, ale jsou tady i dvou koruny. Když mám dvou korunu, tak to můžu vyměnit za dvě jedno koruny. To je úplně to samé. Tak zaplatím dvou korunou to mám tohle a ještě k tomu musím přidat jednu a ještě jednu, abych měl čtyři koruny. Dvě a jedna jsou tři a jedna jsou čtyři. Zase jsem zaplatil čtyři koruny. Tak a poslední peněženka. Dvě koruny, ale když k tomu dám pět, to by bylo moc, to je moc. Tak já k tomu dám ještě jednu dvou korunu a dvě a dvě rovná se čtyři a mám také zaplacené čtyři koruny. Fajn. Vyřešil jsem celý první příklad a teďka o té míle, to si přečtěte, znázorněte, zapište příklad a peněženky vymalujte úplně sami, vy to zvládnete.